Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na SU 130 PM v nádherném matchmakingu. Mapa, která pro TDčko za mě úplně jako není. Já jsem tady docela jako nešťastný, pokud jdu TDčko, zrovna mi chytne tato mapa, protože už jenom to, že jste TDčko, tak jste nucený samozřejmě nějakým způsobem stát vzadu, podle toho, jaký máte TDčko, samozřejmě taky ano. A u tohohle terečka na této mapě prostě já to úplně prostě nemám rád. Nicméně, vidíme našeho ebříka, ne tohle ne, tam máme skálu, tam to prostě jako nevidíme, ale máme po prvé straně našeho ebra, který by snad mohl tam udělat nějakou spotáž, pro nás něco jako sympatického. Vydali jsme se tady na pravou stranu a budeme teda jako doufat. Tady jsme teda zkusili na slepici, protože víme, že spoustu strojů tam jako najíždí, ale bohužel teď nám samozřejmě chybí ta rána do toho sůčka, do toho bůčku. Eber tam docela pěkně takhle jako šikanuje, bohužel teda teďka dostal nakrmeno, ale to je to, co jako potřebujeme, aby přesně se tam jako neuhnízdili a aby my jsme jim ukázali samozřejmě, kdo je tady pánem. Tak, tady jsme si krásně nechali dotáhnout to, proč je to dostalo slušně nakrmeno, nejen samozřejmě od nás, ale i od spoluhráčů, takže to se nám samozřejmě extrémně líbí. Eber stále žije a to potřebujeme, hlavně nesmí jako Fred samozřejmě umřít. Tam čekáme, že by se teoreticky mohlo spotnout to sůčko. A pěkně, hele, a to je sedmička, ta se toho taky samozřejmě nebojí, nicméně si nemyslím, že by jako úplně jako něco spotla, pokud teda tam nebudou na druhé straně jako lamy, který, ajajajaj, tohle je nepříjemný. No jo, už se tam točí, bude tam nahoře to sůčko, který prostě ta ATčko ho prostě nespotne. Tak, takže tam někdo přišpendlil, jestli vidím správně, tak spotnul, teď je čas samozřejmě pro nás tam posílat ještě jednu navštívenku. Tak, zatím teda proběhly dvě rány, máme tam litránek. A čekačka, výborně, už jsme se teda soustředili na to progeto, který tam sjížděl na tu IE6 a naštěstí Super Hellcat se o to postaral. Tak IE6 dostává nakropeno, jejich tým tak nějak drtí tu levou, tak my tam máme jenom oni a 29, která to tam tak nějak jako brání proti IE6 oni Tigrovi, takže tady to samozřejmě ještě není to. 2-2 zatím. My si jdeme najít samozřejmě jako lepší pozici, já to zrychlím, lepší pozici pro to, aby jsme mohli právě coverovat ty naše hrinky tam a eventuálně naklepat tam právě tu IS-6. IS-6 nám tuhle tu chvíli teda vypíná T29, ale my už se blížíme do pozice, kde tu IS-6 budeme moct samozřejmě trestat společně s toho s tím tigrem, co tam píkuje. Takže, takhle krásně, ale necelých 500 metrů, nemá šance nám vůbec jako spotnout, posíláme mu tam 508, dobrý den kamaráde. A hledáme ještě depresi, tak to tam může píknout ten tygřík, tak výborně, máme krásně dobytu, 400 metrů na ten horní plát, tam my se samozřejmě jako neptáme, tam jako potom žádná, že jo, přece jenom je to sedmičkový tygr v novém kabátě, samozřejmě, to je ten premiový. Dobrý den, oni, takže necháme se tady, že oni dotáhnou 520 až, jo. Jako musím říct, že těch 520 tomu jako velice sluší. Tak, tady Fred samozřejmě zkoušel na blinda, protože ví, odkud vítr vane, no ale my mezi tím tady samozřejmě posíláme další vánek, který mu ubírá celkově 539. Tak, no, už se bojí samozřejmě, bohužel teda prohráváme. O 4 stroje, tady píkuje, pojď, ale tohle to bude precizní záležitost, ale tak spodnou se kanone, tak pro samozřejmě netrefit spíš kanoného, než ten vzor 44, to je samozřejmě, to je jasnačka. Tak, IE6, která se tam samozřejmě snaží coverovat za tu 29, ale v tuhle tu chvíli nám to vůbec nevadí, ale bohužel teda cinkačka. Tam se tam vidíte, že se tam snaží jako marcasit, takhle je to výborný, takhle je to výborný. Tak, couváš, co, pojď, zkusíme, výborná práce a oni ho dodělalo. Tohle 582 jsme mu tam poslali slušnou ránu, kamaráde, z toho se samozřejmě tak neprobere. Tak, tady potřebuje, aby, hele, ten Super Hellcat by nám tady teoreticky mohl spotnout, ať už to kanone, nebo ten vzor, ne, tak zatím, jo, je tam, nazdár, kamaráde, 525, ten mu sice posílá, ale Super Hellcat mu taky posílá další ránu, teď otázka, jestli my si hneme nabít rychlejší Super Hellcat, vypadá to, že jo, takže pojď mi a típeme ho. Máme tam 5000 damage, ladies. No, tady asi není jenom ladies. Dámy a pánové. Teď jsme popláceli, že jo, oni po rameni. Hele, to dáš. Kamaráde, to už musíš dát.
Už jenom na to, jaký máš oproti němu hápka. Tak, tady zkoušíme teda háječáka, za to pane nevím. Přece jenom je to kus pancíře. Takže to bych asi, no nevím, jako nepočítám si boje. Ale tady do tebe už by asi to jako mohlo, tak jsme zkusili. Tak tady nám to těžko přáli samozřejmě RNG, protože on už nám tam zajížděl za to blbost. Tak, opatrně, nechceš, aby ti tady oni pustilo prostě nějakýho héčáka, to určitě ne. Tak, čumí na nás, no zkouší a my mu tam zkusíme teda tím héčkem. Hej, podle mýho takhle těžkýho tanku je jako zepředu asi jako blbost střílet ty héčka. Jako dobře, nikdy nevíš, jak to jako může projít, víme jako, že to, ale tyhle naše oni kamaráde, tyhle, čeho se bojíš? Kámo, kdyby si jako na něj najel, nechal si, ale o co, že to naše oni chcípne, kamaráde, to naše oni chcípne. Teď vidíte, že už mu jako, že pojď zpět, jako, že co děláš, prostě pojď ho vytáhnout, ale, kdo pak se nám tady objevuje za kamaráda, jak mu tam posíláme 501. To je vončo. Myslím, že to bylo dobrý čtení jako minimapy, že se právě přesuneme do pozic, kde pomůžeme našemu týmu. Jenomže, to tak většinou pro se bývá. Vy, když někde jste a pak si řeknete, hele dobrý, tady jich je docela v pohodě, já jdu bránit tu druhou část mapy, tak pak po nějakých minutách se stane přesně tohle sto. Tam, kde byly naše stroje, už zase jako nejsou a to je samozřejmě velice jako nepříjemný. Artinka to po nás zkusila, takže už teď už... tady jsem jako věřil. Věřil jsem tomu, že bychom to mohli hitnout. Tak ještě jednu. Tak, teď už to vyjde, kamaráde, teď už to vyjde. Já vím, že to je sice jenom pár centimetrů mluvíme, ale teď už je mrtvej. Tak, dáme příští AMXO. Máme ho teda na dvě rány, takže... OK, a zase potřebujeme rychle najít nějakou pozici, s který bychom to mohli krásně ubránit. Tak, vracíme tam zpátky APčka, protože tady už jako není potřeba... Dobře, tak ne, tak nakonec teda toho hýťáka tam ještě teda jako berem, ale myslím, že už tady asi není proti komu bychom možná teoreticky tomu THCčku, kdybychom ho viděli třeba jak to a nechtěli jsme to úplně jako doměřovat. Většinou podle mýho, když nabíjíš prostě lepší munici, tak už je to jenom o tom, že dobrý, chceš mít větší pravděpodobnost toho, že ho penetruješ, o tom, proto to každý jako samozřejmě jako nabíjí, proto to samozřejmě každý nabíjíme. A tady tygřík, pamatujete, ale dobrý, hele, vrací tam zpátky APčka, pojď! Krásná prácička, to co tady jako tvrdím, že tygr, jak jste mohli vidět vlastně v posledním komentovaném replay, nebo ne v posledním komentovaném replay s tigrem, tak prostě tigr je akorát jako pojízdní hápka pro vás. Tak, Artinka nás minula na šestí, takže paráda, ale druhá nám dává stunáž, takže my potřebujeme samozřejmě rychlou resuscitaci a teď jenom potřebujeme rychlej pít, tak aby jsme nedostali skvělá prácička. Tak, AMXO, mezi tím, co my jsme tady teda farmili toho tygříka, tak AMXO to dělalo velice chytře a jelo na pomoc teda tomu King Tigrovi a dozad samozřejmě sejmulo to oni. Takhle to si nechávám v klidu dotáhnout a dobrý den. Tak, lízačka tady nad náma. Ne, lízačka jako doslova, ale lízačka. Tak, 4 kilíčky, dámy a pánové. Ale, takže kdo přijel? Tato je 28. Jo, je tady. Teď asi jako dostaneme. Ne, on se netrefil! Kámo, on se netrefil! A měl hečko. Protože ten výbuch, slyšeli jste ten výbuch, to je jako kolikrát, jak říkám, že... Ne, nebudu se k tomu vyjádřit, nebudu. Já jsem včera fakt jako... tohle byla lízačka! Já jsem si včera fakt jako pročítal ty vaše komentáře u některých lidí, kteří napsali vlastně i důvody, proč tam napsat, proč tam dávat damage, tak mě jako pobavili. Jako já nechci se nikoho dotknout, ale hlavní důvod, proč si vidět damage, jestli proti mě střílejí goldy nebo ne, ale já s lepší munici, tak to mi přijde docela jako vtipný. Tak, tady bohužel teda podle mýho ta Artinka už nás naspotila. AMXO bude chtít, nebude chtít, pojď, možná bych to AMXO. Hala, jo, ale podle mýho nás vidí. Ne, to už asi ne, dobrý, skvělý, tady to ale tyranizuje teda ty Artinky. Bouchá to kolem nás, kamaráde, posledních 5 nábojů. Gemečko. Kamaráde, jestli on by to jako hit,
Oh, King Tiger Hedgehog, naštěstí nám nedal tolik, kolik bychom, on by chtěl, ale my jsme rádi, že nám nedal samozřejmě tolik, kolik on nám dá. A tady si myslím, že nám ještě to zase jednou poukne, ale to je dobrý, za 390, a oh, Artinka, takže dvakrát po třech kilech, dobrý den, ok, zbylo 55 HP, není to úplně sympatický. O, oh, teda buďme rádi teda, že nám dal tak málo jako, respektive oba dva, že nám dali tak málo. Tak, otázka je, jestli jako si jedeme pro Artinku, těžko říct. Sedm krásných klíčků. No, nebo si ho takhle zkusíme. On kdyby jel do kepu, tak pro nás by to bylo docela jako fajný. No, fajný, těžko říct, jestli bychom ten kep odsaď jako spotli. No, kousíček určitě, no, záleží, kde by se postavil, že jo, s tím tigrem. Já to zrychlím zase. Vidíte, že se ho snažíme teda najít. No už musí být nahoře. Ne, o tam tať ne. Jo, možná mu tam ukazuje oni, že ať jedeme my nahoru. Což teoreticky by asi jako šlo. Ale 3 minutky. Ty krása. A teď jako jestli bude někde překvapení, tak on má proti nám samozřejmě lepší chování děla, že jo. Tak pojď, kamaráde. Kde pak budeš? Nice! Výborně jsme si oblikli, výborně. Tak, teď samozřejmě tak. To je vončo. No, aleluja, děkuju pěkně, to je bez potíku. Sympatických 8 kilíčků, 9000 damage. No a teď si jdem pro tebe, Lorey. Teď si jdem pro tebe. Otázka je, jestli jí máme jít hledat, protože samozřejmě víme, že Lorka, pokud by vzala do zaječík, tak mu nám jako ujede. A nebo jít kepovat. Možná bych jel kepovat, ale bude to teda voprsa, protože jak se podíváte, tak kep je ještě docela daleko. Jo, aha, on je u nás! Tak tím líp. Tím líp. A on si... Tak on to vyjede, pak zase vyjede. Ne, tím líp. Uf. A my bychom asi ten kep jako z největší pravděpodobností nestihli. To znamená, že on si teďka napsal rozsudek smrti. Jako jednoznačně. Tím, že řekl o sobě, kde je, a tak si myslím, že to je jako úplně easy. Tak pojď. No jo, jo. Skvělá práce. Nech to dotáhnu. To je easy. 9 kilíčků. Děkuju pěkně, dámy a pánové. Su 130PM nám ukázalo, jak prostě umí rozbombardovat nepřítele. A jako ta alfička tomu prostě sluší. Na to, že jste 8, OK, tak tady nejsi proti desítkám, že jo? Ale jako, myslím, že krásně zahraná hra a ukázka toho jít hasit tam, kde to pálí. No a my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Má tam za to emečko, to asi nikoho samozřejmě nepřekvapuje, kolba na Manamarile, protože jsme tady byli proti více jak 5 strojům, zároveň paskučího zničili jsme teda ty Artinky Redley Walters, protože nádherných 9 klíčků, no a samozřejmě Top Gunos tam nesmí chybět. Suma sumárum 9425 a to je jako pořádný randál na 8 TDčko, respektive celkově jako 8 tier, úplně jako grandiózní. 4400, 1800, ten Super Hellcat, OK, jinak jako naše jako nic moc, u nich teda vzor trojáka cením na 7. Tady ten tiger, který nám víceméně jenom přivez jako hápka, o tom podle mě ten tiger někdy je. A ten King Tiger jako vzhledově dobrý, všechno OK, ale taky jako pancíře úplně ten stroj moc nevozí. A jinak jsme to krásně zastavili. 28, 26, 21, myslím, že fajný, většinou jsme teda samozřejmě nechávali dotáhnout. Tady vidíte, že prostě jste TDčko, takže více jak 300 metrů tomu odpovídá. Když jsme se docela jako projeli, jdeme ještě do plusů. Téměř 200 tisíc, to je krásná práce a skoro 12 tisíc expů. OK, doufám, že se vám videjko líbilo, no a já se na vás budu těšit asi příště u dalšího videa, popřívaj streamu. Čego!